Čaute lidi, vítám z nového videa z Brawl Stars po hodně dlouhé době. Jsem tady s kámošem, pozdrav. Čau. Dobrá bravko, co jiného. Našla jsem trofej, nikoho jiného nemám na velkých trofejích. Doufám, že... No. Tak. Nutit. Dobrý. Když... Jsem levej. Je. No, my se neviděli. Teď se divím, jak jsem se dostal na těch 800 trofej, teď za to opravdu skoro neumím. Tebe zabiju. 3 kill, dobrý. Jsem z 8 powerů, no tak to ti... Tak ne, nechoď sem. Ať se opovážíš silný. Já udělám jednu hru a bude to video už mít tak tak to už bude mít tak 5 hodin. Jděte pryč, Leoni. Jo, ty žiješ? Od kdy? Hopla. Zomri už. To dáš. Pojď. To dáš. To dáš. Já tomu věřím. Máš ještě 3 sekundy. A tohle se nepůjde. Já furt umírám. Toto asi nebudu. No tohle nevím, si chci to. Umírám. Dobrý. Další hru. Takže už to máme 2 minuty. No to je super. To je super čas ještě. To směješ po. Já dostanu, ty běž tam. Jo, jinak jako nebudeme, se nechce nějak. A proč jsem dal gadgetu? Jojk. Já mám powery. Čím víc powerů, tím víc životu a damage. No už jenom 5 týmů. Teď co zase? Já to je Lily. Dynamite, super. Nedosáhnu se nebo zomri. Ne. Dobrý, zase tak to je dobrý hráč. Já jsem byl dostal. To bude kazanice. Pojď. To tam měrám, je to hrozné. Jak jsi tady asi? Někdo já ne. Tak ne, no. Dobře. Tamhle tady. Jsme to jenom zdali. Bacha. Ty jsi... Kdo jsi? Jo. Tak, už to tady. Jo, tady. Jde. Hop. První místo. Dobrý. Jo, jinak. Dej můžu mluvit. Začneme dál. Ještě tu. Paverky jsou základ. A teď musím podnout. No.
A jestli v tom videu nebudu slyšet, tak se jdu zabít. Zop. Edik song. No to je. Bacha, sluč. Počkej. Hej, ty čo robíš? Bacha. A to se stalo, že to je další Dynamite, kámo, to je skvělý. Ne, to je Dynamite. To je Edik. Tady není Edgar už, doufám. Nechoď tam. Jo, on tady je další Edgar. No super. Pojď sem. Edgar! Sundám tě. Pojď sem. Dobře, tak možná nechoď. Toho dáš na. Dělej. Ty jsi Pepega. Jsi Pepek námořník. Ty skvík. Ať se opovažícem. Já vím, že tohle je kempení, ale já se pokouším přežít. Tak to se pokaž. Au. Já jsem mrtvý. Vezme ještě pavry. Mohli bychom ještě to zachránit a dát druhý místo, ale za třetí nedostaneme minus oba. Máme na stejných pohlasích. Já utíkám. Co tady dělá? No. Já bych řekl, že už máte... Je to půlka videa, tam nebude ani vidět, ne? Já to vystřihnu, nějaké věci, a půlka tam nebude vidět. To bude jako půlka videa, hej. Toto. Rozbij to. Vem to! Ticho. Ty jsi na Wi-Fi. Se ti to relaguje? Sakryš. Já moc využívám tu gadgetu, hej, já se musím trošku zkrotit, nebo jak to říct. Zkoušíš. Já jsem měla vůbec... Jestli to slyším špatně, tak se dozabít. Pojď, skoč na mě, Edíku. Jo, co? Tímhle střihnu zase. Spike song. Victoria. Spike. Prosím. To druhé místo musíme dát. Alebo aspoň třetí, protože jinak... Já nevím, když nedáme druhý, třetí nebo první, tak ukončíme video. Jsou dva Edgaři s ultinou a hypinou. Tak to by šli pryč? To jako no? Tak to asi jako no. Přežiješ to? Dobře, tak ne. Ratatuj hlavně, počekaj. Ratatuj, jde po mně. Takhle, končím video. To by bylo všechno, čau. Bye bye.